a dneska z Minecraftu a dneska tady máme takovou zajímavou mapu, která se jmenuje End Sides Adventure. V této mapě v podstatě bychom se měli zmenšit úplně totálně na velikost mravence a měli bychom procházet nějakým šíleným dobrodružstvím, na který teda jako já vůbec jako nevím, co tam jako sakra dít. Jsem zvědavý, co a jak se tady bude dít, protože jak si už můžete samozřejmě všimnout, že tady na začátku té mapy si můžete všimnout, že tady nějaký bloky určitý jsou daleko větší než já. Můžete mi se říct, proč tady tohoto, víš to, je dvojnásobná velikost, prostě, je, te, te, na šířku to je velký, jak má velká čestka. VTF? Tady se někdo má, že ještě i reklamu na Instagram, aha, ok. No, takže dneska se do toho vrhneme, doufám, že se vám bude velikou líbit, nezapomeňte hodit like a jdeme se do tohohle vrhnout, do tohohle šíleného dobrodružství. Jsem to strašně moc zvědavý. ještě koukáme, jestli tady něco náhodou něco nejde. Take the book, ok, mám se vzít nějakou knížku, co to v té knížce je? Uh, dobře, nějaký blbosti, které vůbec asi nejsou ani potřebný. What if you were the size of an ant? Jasně, co by se stalo, kdyby si byl prostě velikostně velký jako, jako ten, jako mravrec. A já tak teď koukám momentálně na to, že já momentálně tady, tady ještě od minule jsem si nějak jako nenastavil uh, asi tu starší verzi bedroku, takže koukám, že tady začíná nějak blbnout. Lidi, já to radši ještě přehodím tu verzi, ať s tím nemáme problémy, protože ještě by se to třeba mohlo rozbít. Jo, lidi, tak je to vtipný, a prý to přepnout nejde. Tak OK, mám tady napsaný start map, tak prostě doufejme, že to bude všechno fungovat tak, jak by je mělo. OK, so laboratories. Scientist, I order you to come in. OK, máme tady nějakého vidr bossa. Uh, uh, dobrý den, můj lorde. Co to sakra. Už jsi dokončil práci, kterou jsem ti dal? Při I need to ready soon or else my plan for destruction will fail, což je. Pak jsme jako... What uh, are you going to... He, ježišmar, I want to ready my... <laughs> Začíná to být takovým za, zajímavý. OK, Mad Scientist Lab. Uh, co tak jako plus minus jakoby vím, tak jakoby tenhle ten doktor by nám prý měl vytvořit nějaký poťák, který jakoby by nás měl prostě zmenšit úplně totálně. Myslel jsem si, že tyhle ty jsou správný. Co takhle, kdybych zkusil něco novýho? OK, asi vyzkouší nějaký nový ingredience, to bude zajímavý. Vzal si nějaký věc z bedny, hodí to podle mě tady do tohohle, do té, Do toho breathing stationu. Slyšíš ty zvuky, to To je paráda. Vy už cítí, jak ta... Jak se to spojuje. Öh. Uh, co se sakra děje? Uh, Prý experiment nedopadl dobře a máme se rychle dostat ven z té laboratoře. Počkej. Co se? <laughs> tak to je hustý. Jo lidi je to tady. Čučte na to. Poťák nás zmenšil na velikost na velikost prostě jednoho bloku. To je hodně mega hustý. Oh, to je paráda. OK, takže počkej, teď jsme tady měli dělat nějaký úkol. Já bohužel teda úkol teda nevidím. Máme teda dubový člun. Nechápu, proč máme na sobě dubový člun, ale dobře. Šmar, jak běžím hrozně pomalu, to je hustý. Checkpoint. Oh, this floating cube is a checkpoint. OK. Tohle teda jsou checkpointy, takže to aspoň víme jako nějakou novou věc. Uh, return to your checkpoint můžeme tady použít pomocí tohohle, jasně, můžeme se když tak vrátit jako tak zpátky pomocí tohohle, že return to the checkpoint, jo. Ježišmar, to je hustý, jak můžete skákat přes, přes ty, přes ty půl bloky jenom, Maria, ale když tam nevyskočíte. <laughs> Ježiš, to je vtipný lidi, to je vtipný. Co tam ještě teda máme? Explore the world outside the cave and collect a handful of resources to help you defeat the wither boss. Yes, jasně. Naším nejdůležitějším úkolem, nebo hlavním úkolem je to, aby jsme porazili toho vydrbose. Je to teda nějaký zlej vydrbos, chápeme se, prostě vydrbos je vždycky zlej Minecraftu, ale prostě tady vydrbos má nějaký plán na to, jak prostě asi zničit prostě celý Minecraft nebo něco takového. Nicméně teď jsem si tady ale vzal teda takovýhle, takovýhle člun a máme si získat nějaký věci na to, aby jsme teda mohli proti němu bojovat. Takže se o to nějak vrhneme. A tamhle koukám, že... Co to tamhle se začíná teda jako ukazovat? Uh, máme tady zaprvé teda zase checkpoint, jo? To jako je paráda. You have been given a what to do item. Uh, you need to know what you need to do. Standing on path gives you a jump book. Jasně, takže počkej, máme teda knížku, která by nám měla říkat jako co máme teda momentálně jako v tuto chvíli jako dělat. Já si tady vezmu tuhle tu loď. Kdyby náhodou, chápeme se. Já nemůžu náhodou vyskočit do zluch. <laughs> My půl blok, aby tady nikde byl. To je hrozný, jak nemůžeme nahoru. Já, já se nemůžu nahoru dostat, protože nemám prostě tady žádný půl blok. Takže já si myslím, že na 100% budeme muset jít asi tady do tohohle. O co, tady fakt v tomhle tom asi budu muset něco teďko najít, aby jsme jako nějak teda jako přežili. Počkej, tak půjdeme teda nahoru, tady pod to. Já tam nemůžu. Jako vážně? A že tam nechce pustit, tak jak se mám dostat ale někam jako, no okej, okay, hej, tak použijeme tady tohle tu, to, ten button, je what to do, jako co teda máme dělat. Uh, reach the rabbit, breeder's hut, uh, jo jasně, získali jsme jump boost, OK. tak máme jump boost, a aspoň můžeme vyskočit jeden blok, <laughs> to ne ne, Ježíš Maria, tak to je šílený. Lidi, konečně můžeme aspoň skákat, ale prostě jenom jeden blok můžeme takhle skákat. Ježíš Maria. OK, tak to je, to, to je, hodně zajímavý. Musím říct, že ta, ta, ta mapa se mi začíná fakt jako líbit. OK, hele, zajdeme tady do této, asi tady k tomu, tomu chlápkovi. Nevím, co on tady teďko dělá. To je uh, Rabbit Breeders Hut. Hey there, don't worry, I, I'm not going to squash you little human. Uh, jasně, že Prej mi dá nějakou odměnu, pokud mu teda jako, ně, pokud mu s něčím pomůžu. Uh, prej teda nějaký králíci mu utekli a máme mu ty králíky prostě přinést a on mi za to teda potom teda, teda jako nějak pomůže, chápeme se. Takže máme mu teda následovat cestu a máme si vzít Prej teda ještě mu teda, teda uh, mrkev z čestky. Takže počkej. Oh, koiny jsme tady získali a nějaký zlatý jabka. Tak to je hustý. Uh, dobře, máme teda dva koiny. Nevím, k čemu mi budou teda dva koiny. To se teda jako zjistíme potom následně někdy. A tam jsou králíci. Nice. Checkpoint, ok, tak králíci, jak, jak vás mám momentálně nahnat teda zpátky, to by mě celkem jako zajímalo. Uh, můžu pravým tlačítkem vás tam, ne, nemůžu, já jsem se třeba, že bych je vzal do ruky, víte co. A nebo prostě někde tady budou teda asi já nevím, jestli to tady někde bude, třeba nějaká čestka plná teda těch mr mrkví, že by třeba. Koukám jako jestli tady třeba náhodou jako někde nějaká ta čestka není. Uh, koukám, že tady už vyskočit, vyskočit nemůžem. Tak to je docela dost na Jo, vždycky když se dostaneme do těch zóny, tak najednou tady už skákat můžem. No tak to je zvláštní. Jak kdyby ten, opravdu ten quest by měl být někde jenom v té v tom v té oblasti, chápeme se, jo už. Takže já se asi vrátím rychle zpátky k tomu teda králíkovému lordovi. <laughs> Králíkovej lord. Eh, no a problém je teda, že já se nedostanu nikam, ty kráso. Já tady zase ten poťák už nemám, tak jako co to je? cože se, jo, teď mám, teď mám jump boost. Tak co to je lidi? Jo, vidíte to, to, já už zase tady skákat, nemůžu. Já jsem asi neměl chodit takhle tady dolů, protože teďka mám tady, tady, máme problém s tím, že teda, tady, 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 nemůžeme vylez nějak nahoru, to je to docela dost na prd. Haha, tam byl jump boost, dobrý. Dobrý, už jsme nahoře. nejnáhodou teda ten, ta mrkev třeba tady někde? Ne, tady žádná mrkev není. Halo, mrkvičko, kde pak máme mrkev? Mám ho konkrétně kam mám dohnat, jakoby. máme je dohnat tady, tady do tohohle. Uh, follow the, the bridge and když then, then grab from the chest. Počkej, aha. Takže my nemáme uh, žádný takový. My nemáme umdáčku tady být s těma králíkama a hledat to tady někde. My máme právě jít po té cestě. Máme přejít most a potom, jakmile přejdeme most, tak tam je právě čestka plná mrkví. Takže tam teda konečně získáme mrkev a e, můžeme potom teda nahradit ty králíky teda někam. Jasně, tamhle už to vypadá, že to by to něco mělo být. Já jsem se právě bál toho, že když půjdeme dál, tak už prostě ten poťák mít nebudem, že jo. Co to tady bylo? Landslide, OK. No dobře. No prostě pokračujeme dál, musíme najít teda most, když má teda úplně šílený, jak jsem prostě mrňavej. Úplně totálně jednoblokovej jsem tady takovej. <laughs> Vyskákat, vyskočit, to všechno. Dobrý. Je úplně šílený, že prostě nejdu automaticky dál po těchto těch půlblokách, a prostě... Jo, musíte furt skákat. Hele, tady máme teda dvě česky, tři česky dokonce, jo, tady máme. A... Běž blíž, běž blíž, sakra. Musí se k tomu blíž dostat. Tady máme teda jabko, mrkev nějakou... Uh, Opavočí oko teda si asi brát nebudu. Co máme v tětí česce? Jabko, mrkev, jabko, dobře. A tady v to máme co? Jenom jabko a zlatou mrkev, dobře. Uh, Může se dostat někudy tady, tudy někam? Předpokládám, že asi ne. Takže se budeme teda muset pomalu, ale jistě vrátit teda zpátky. A počkej, co tam bylo teda za objektiv? Máme získat teda ty mrkve a... Jít tam a od, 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 odnést ty králíky teda zpátky do fence. OK, dobře. No a teď se můžeme vrátit k checkpointu, pokud nechceme jí samozřejmě chodit. Tak, jsme na checkpointu a králíčci, Pojďte ke mně. Teď sem je mám dát, mám dát k tomuhle tomu. Králíci, pojďte ke mně. Rabbit's Fence, teď k tomu tomu je mám teda odnést nebo odstáhnout, chápeme se. Asi to takhle stačí. Počkej, a to je ty zlatá mrkev, oni se ze mnou půjdou do hajzlu. Tak já to musím přeměnit na ten, na, na jabko, že jo. Tak, paráda. Doufám, že můj dejčko tady jako My tam nezůstanou, ale zmetci. Jak to mám udělat? Počkej, tak ještě, ještě jinak mě napadlo. Pravým tlačítkem nebo nějak ten fence něco? Počkej, co mi tam přesně píšou? Uh, lead them into the fence. No ale ježiš, jak, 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 mám jakoby tam teda jako zaháknout, když momentálně teda nemáme žádný lít, jo? To je asi jako ten největší problém, nemáme žádný to laso. Jak to mám udělat, hej? Nebo tam byly nějaký lasa? Že bych to jako třeba mohl jako takhle prostě si tam zaháknout? Jestli jo, tak ty to jsem největší demen, co to jako může být, ty kráso. A nebo možná mám ještě zajít za tím chlápkem? To, jo, já se tam ještě kouknu, jo? a pokud tam bude to laso, tak to použijem. jakože tady jsem se koukal žádný teda, laso tady žádný teda není, uh, já se teda ještě kouknu tady teda za tím jestli třeba náhodou on mi nedá to laso, tame uh, a rabbit, aha. Pokud to teda jako splníme, tak získáme teda možnost si teda ochočit králíčka, to je jako fakt super věc, teda jako ne, že ne. Problémy, ale teda, že jako nevím, jak toho králíka tam mám teda jako dostat. Ha, tak pojďte ke mně, oší, pojďte ke mně. <laughs> jak, jak se jim nechce, ne? Jak jsou prostě pomalí, ne? Pojďte oši, pojďte za mnou. Já jsem nějak teda musím dohnat, jo? Já musím vás sem tady dotáhnout. Ještě tam ty dva jdou za mnou. Všichni za mnou, pojďte, dec more than enough. Aha! Takže mu to že stačilo fakt fucking... jenom takhle sem natáhnout a to bylo všechno. Stačilo fakt fucking... mi prostě jim prostě tady ukázat mrkev a dotáhnout je sem, takže to je, to je, všechno, jako jo. Dobře, takže získali jsme za to právě teda ten task complete a my to za to získáme teda možnost si ochočit vlastního králíka. To je, to je paráda. Tame a rabbit using the ability item, after taming you will be able... Oh, my budeme moci jezdit na králíkovi. Počkej, tak to si vyberem nějakýho určitýho králíčka, jo? Nějakýho si určitýho vybereme, mám tady černýho, nemůžu vyskočit, sakra paráda jako zase. Mám tady černýho, mám tady hnědýho, ale no to je tak asi jako všechno, co tady, mám tady, tady jako máme na výběr, jako já si myslím třeba ještě nějakou jinou barvu třeba tady jako najdem, ale já si vezmu asi toho černýho, to bylo jako asi, asi nejlepší, ne? Já mi se líbí celkem. Tak pojď za mnou, kámo, nebo <laughs> nespí utíkat, hej. Neutíkej. Ha? Huh? na králíkovi. <laughs> tak to je topovka, čiž to, já jdu, já jdu, na králíkovi. Oh yes, ok, počkej, co jsme tady měli, what to do? Ride your rabbit and pass the landslide with the lava fall. Uh, then go to the weaponsmith, jasně. Takže my teďko tady teda máme, počkej, jak jedeme. Uh, docela dost jedeme na tom králíkovi divně, jako teda ne, že ne. Máme teda na tom, tom králíkovi, můžeme tady teďko jet tady tím směrem, ok. A je, já, a máme se teda dostat přes tamhle nějaký ten landslide, co jsme tady teď tady před chvíličkou viděli, což je jako tady, uh, že máme jít víc, landslide je tady. This is the landslide with the lava fall, you need to pass, ride the rabbit and go. Jasně, takže prostě máme se dostat přes tady tohleto. Čekej. OK. Tak, přeskákali jsme to, paráda. A jsme u checkpointu. Yes. Ještě je divný na tom králíkovi, jak tady jedeme. Ok, náš pochopčený králík si se dá pauzu, aha, počkej, nedá, tak já musím na něm ještě, ještě musím na něm jet, až teď si může dát pauzu, Ok, Miner tady je. What a bad day, this is a diamond mine, but probably nothing that, that interests you. Jak to, že tady jako, že není nic, co by mě jako zajímalo? Eee... Uh, nevím. Nevím, mám tady lidi, mám se, ale teď koukám, že Porty začal hrát Mafia 2, to je fakt jako super. Eh, se, že tam zase byla ta notifikace nějaká další, ale problém je teďko teda, že vůbec jako nevím, co teď máme dál jako dělat. E, buď můžeme jít tamhle dolů, tam asi vlastně nějaká chajda s někým. A máme tady máme Weapon Hello, stranger, I'm sure you had a bad day that, that mine. Jasně, že jsem měl teda, že jsem prý měl horší, jo, že jsem měl lepší než jeho den. Uh, the mine interest has collapsed and I can go to get to my I need. Is there a way I can help? Jasně, že mu zase muset pomoct, OK. Dobře, když mu dáme 10 diamantů, tak mi dá meč. Je jako paráda, jako ne, že ne, za 10 diamantů bych měl botičky a meč sám. Ale dostaneme za to play match, dobře, tak aby se neřeklo. OK, uh, Ride your pet rabbit if you need, then collect all the diamonds you can find. No, dobře. Ale problém je teda, že nemáme teda žádný krumpač, tak teda tím pádem nechápu, jak jako my budeme moci vymajinovat ty diamanty. To bude trošku jako problém. Neříkají, že ne, hej. Dobrý, uh, já myslím, se že to teda můžeme asi ukončit. Já si myslím, že dneska budeme takhle, tady budeme rádi, že jsme si teda ochočili králíka, takovýhle malýho, můžeme na něm jezdit. Doufám, že se vám video líbilo, like, příště budeme pokračovat u dalšího pokračování z této uh, z mapy, dobrodružný. A budeme teda získat teda nějaký diamanty, aby jsme teda konečně měli teda meč, kterým teda potom následně budeme moci teda zabíjet asi teda vidra. chápeme se, teda... <laughs> Když má, to je fakt prostě divně, jak se mrňavají ty krásou. A potom ten bylo, bylo hrozně obří. Takže asi tak, my se uvidíme příště a zajímavě se zatím. Čus.